na dnešek jsme se připravovali vlastně jako na velký zápas, protože vlastně s takovým manšaftem, jako je Slavia, Sparta a Plzeň, tak určitě víme, že se nám nepodařilo naplno bodovat, takže jsme to chtěli zvládnout, i když to byl poslední zápas vlastně v tomto roce. Bohužel se nám to zase kousek nepodařilo. Myslím si, že jsme nechytli zase začátek, kdy jsme se připravovali na ně vlítnout. Měli jsme nějaké pokyny, ale bohužel jsme, myslím, že ve 20. minutě z jejich nákopu snad, kdy jsme si mysleli, že je offside, tak jsme z toho dostali góla, za 5 minut druhý gól, takže zase nám to nevyšlo tak, jak jsme chtěli. Řekli jsme si to v poločase, že musíme přidat. Tak bylo to 0-2 vlastně ve 25. minutě, jestli se nepletu, a tak jsme začít určitě nechtěli, takže jsme věděli, že to bude těžké, ale dokázali jsme si už vlastně v předchozích zápasech, že to umíme otočit. A už to bylo třeba z Plzní nebo s jinýma týmama, takže věděli jsme, že to můžeme ještě zvládnout, a to jsme si taky řekli v poločase, že musíme přitvrdit. Víme, že Slavia je fyzicky nadprůměrné mužstvo jak pro Českou ligu, tak ukazuje to i v evropských pohárech, a věděli jsme, že musíme přitvrdit, musíme se v tom minimálně vyrovnat, nebát se hrát, přestat zbytečně kazit, a to jsme si řekli vlastně v poločase a v druhé půlce. Myslím si, že se nám to dařilo. Oni tam dostali ze začátku druhého poločasu hned dostali červenou, takže pro nás to bylo takový hnací motor. Vlastně dali jsme gól kontaktní na 2-1, cítili jsme, myslím si, všichni, ať už na hřiště nebo na lavice, že to dneska můžeme zvládnout. Potom přišel vlastně můj vyrovnávací gól na 2-2, nějak 16, vím, že mi to dal Svoska, já jsem si to zpracoval a nikoho jsem neviděl, viděl jsem, že mám před sebou volno, tak jsem to vystřelil a asi tam spadlo, zapadlo, jak mělo. Zbytek už si nepamatuju, ani jsem nic neviděl, takže kluci se na mě seběhli jak blázni. A akorát mě mrzí teda, že to nebyl, když to řeknu, takový vítězný gól. Do nového roku nejvíc gólů, paní. Všechno nejlepší nového roku, hezké svátky a vždycky se s námi. A my s vámi. Potom vlastně přišlo druhé vyloučení jejich, takže Slavia byla v 9. My jsme dali gól na 3-2, ale po jejich faulu, kdy jich je o 2 méně, tak si necháme udělat takovou standardku, z které oni skorovali, no, takže co k tomu říct. A potom, že Laco nedá penaltu, tak to tak prostě je. Jedno vydáš, jednou nedáš, ale myslím si, že jsme z toho měli vytěžit určitě 3 body, a myslím si, že to jak cítíme i v kabině. Škoda, že nemohl být plný stadion, myslím si, že by si to určitě užili, ale vlastně byli tam u stadionu za plotem, takže všem bych chtěl popřát hezké svátky, ať si odpočinou, a vidíme se v lednu. Čau.